Dalším bodem našeho programu je další petice, tedy petice číslo 4.20 Voda je život, senátní tisk číslo 279. Zpravodajkou je paní senátorka Jitková, místopředsedkyně výboru. Já zde vítám také zástupce petentů, pana ministra Hovodného. A dávám slovo paní senátorce Jitkové. Děkuji za slovo, vážený pane předsedo, vážení kolegové. Předobila jsem vám předstupu zpravodajskou zprávu, která je poměrně dosti obsáhlá a možný teď citovat bude pro ty nejdůležitější věci. Petice Voda je život, podepsalo petici Voda je život, podepsalo celkem 16 761 petentů. Dále petenti uvádí, že další 12 780 petiční výbor je složený doktor Michal Kovane na Hrvec a pan inženýr Radis Novotný. Petice Voda je život vyrazuje nenahraditelnost vody. Petenti žádají, aby vodárenská infrastruktura, hospodaření s vodou a peníze, které za vodu platíme, byly pod správu a kontrolou státu nebo měst jako veřejná služba, nezdrojů zisku z podnikání či dobývání renty. Petenti v petici jmenují celkem 10 konkrétních bodů, které to máte vyjmenovány a ke kterým se případně dostane později. Co se týká legislativního procesu, tak Senát obdržel petici Voda je život dne 17. června minulého roku. Senátní tisk 279 petice Voda je život byla předložen Senátu 24.6.2020. Garančním výborem výbor pro vzdělávání předsedů lidská práva a petice. Při vyjednávání petice se postupuje podle jednacího řádu Senátu, což je vlastně zákon číslo 107/1999. Náš výbor požádal výbor pro územní rozvoj, veřejnou správu životního prostředí, výbor pro správní zemědělství a dopravu a výbor pro zemědělství a dále stálou komisi Senátu Voda sucho o stanovisko. Ve zpravodajské zprávě máte uvedená všechna stanoviska, všechna usnesení. Takže první usnesení je usnesení stále komise Voda sucho. Kde budu citovat jenom ty základní závěry. Komise projednala žádost výboru, projednala petici a zhrdila petici za nedůvodnou. Konstatuje, že řada petičních požadavků již naše legislativně zohledněna, případně se projednání představuje, jako je tomu například ústavní ochrany vody, kromě požadavků na zahájení procesu transformace, který však není tuto chvíli vnímán jako celospolečenský požadavek. Následoval výbor pro zemědělství, ten také uvádí, že zhledal petici nedůvodnou. Konstatuje, že řada petičních požadavků již naše legislativě zohledněna, případně se projednávání připravuje, jako je tomu ústavní ochrany vody, kromě požadavku na zahájení procesu transformace, který však není tuto chvíli vnímáme jako společenský požadavek. Výbor pro hospodářské zemědělství a dopravu také vyjádřil souhlas s usnesením podvýboru a doporučuje, aby byla petice projednána v našem výboru pro vzdělávání a dále
na plénu neplnodobový epidemiologická opatření. Pomáhá petici projednal výbor pro územní rozvoj, veřejnou zprávu a životní prostředí, který petici vzal na vědomí. Při podání petice Dobrý život byla na počátku ze strany petentů snaha projednat tu problematiku co nejdříve. První termín semináře v této petici však musel být z důvodu nepříznivé pandemické situace a v souladu s krizovým štábem senátu zrušen. Následně byl domluven náhradní termín pro jednání petice a pro formu veřejného slyšení, který v dané době byl jediným možným způsobem jednání s veřejností. Veřejného slyšení se zástupci petentů nezúčastnili. Přitom bylo možnost připojit se i online. Petenti se nezúčastnili ani jednání pro výboru pro zemědělství a stále komise senátu Bora Suchou. Výbor pro zemědělství, hospodářství a dopravu, který vznesl ve svém usnesení vyjádření požadavek, aby petice byla projednána ve výboru pro vzdělávání a potom v plénu senátu jako výborové ekologické opatření v souladu s rozhodnutím krizového štábu v senátu. To právě v této chvíli nastává. Vzhledem k tomu bylo tedy projednání pozastaveno a je zařazeno na dnešní jednání výboru. Podkladem pro zpravodajskou zprávu byl senátní tisk 279 Dobré život, dále konzultace s petenty, dotčenými orgány a se zástupci institucí. Dále podkladem byly příslušné zákony, zejména zákon o vodovodech a kanalizaci, pro veřejné potřebu a o změně některých zákonů, dále zákon o vodách. Vyhlášené jsou souvisící další související zákony a vyhlášky. Dále bylo také podkladem stanoviska Ministerstva životního prostředí, Ministerstva zemědělství, Asociace pro vody České republiky a Sdružení vodovodů a kanalizací. V zpravodajské zprávě máte popsány termíny. 29. srpna jsem se setkala s panem předsedou Petrů, inženýr Novotný v Uspolici. Dále 28. bylo vlastně naše výboru k seminář v této petici a vrátím to 13. 10. To bohužel bylo rozrušeno. 9.12. na schůzi výboru byl domluvit náhradní termín projednání petice formou veřejného slyšení, které proběhlo 11. ledna. Z veřejného slyšení byl pořízen předpis a ten je i na stránkách senátu. Připomně na veřejné slyšení byli zástupci ministerstva zemědělství, ministerstva životního prostředí, výboru pro hospodářství, zemědělství a dopravu, stále komise senátu Bora Sucho, výboru pro územní rozvoj, asociace obchodů, sdružení oborů vodovodů a kanalizací, dále některé vodárenské akciové společnosti, zástupci vodohospodářských společností a také senátoři. Jak jsem řekla, zástupci petentů nedorazili. Dále tu mám potom v té zprávě rozebrány všechny body, jak jsem řekla, v té petice, ale to jste tedy mohli si přečíst, komentovat, ale chtěla bych vyjádřit se k mému postoji. V rámci jednání výboru, podvýboru komise a veřejného slyšení tuto petici projednalo více jak 40 senátorů. Z toho vyplývá, že zájem o tuto problematiku a hlavně zodpovědně
vyřešit tento problém byl opravdu velký. Dle vyjádření zúčastněných zástupců ministerstev, institucí a odborníků je zřejmé, že řada požadavků petentů je již vyřešená nebo se řeší. Takže následuje návrh na usnesení, ale já bych se nejdříve zeptala, jestli tedy mám komentovat všech těch 10 bodů. Za mě nikoliv, paní senátorko, všichni členové výboru, to se tady poměrně obsáhlý materiál, velmi všude vypracován, takže já bych, když tam otevřeme v rámci výboru, ještě dal možnost členů výboru, případně se zeptat vás a panu. Já jsem doufal, že tady vidím některý z těch praktických petentů. Jo. Jo, prosím vás, mě by strašně zajímalo, kdo organizuje tu akci posílání těch mailů. Já jsem jich dostal několik desítek, kde mě vyzývají, abych jim odpověděl na jejich dotazy, kde mě úkolujou a jsou to maily, které jsou jeden si podobný tomu druhému. Buď se to jmenuje Voda je život, anebo se to jmenuje Zdravá voda. Přitom je to něco tak otěžujícího a otravního. Já si myslím, že já jsem dokonce se kterou mě zjistili adresu toho člověka, já jsem ani na jeden odpověděl, ale mě zjistili jednu nebo dvě adresy. A tak jsem se podíval na, nebo poprosil jsem známýho, který to umí s počítačem a řekl mi, že to nejsou adresy. Rozumíte to? Nerozumím moc, ale... No, že to je posílání z nějakého automatu. A nechápu, já nechápu fakt jako důvod, proč to je. Já mám jedny, který můžu přečíst tady, který jsou. Já fakt nevím, o co se jedná, takže... Já myslím, pane, že když chcete mluvit, zapněte si mikrofon, já jenom konstatuji, že tady bylo vznesen dotaz senátora na zástupce petentů. Předpokládám, že ostatní členové výboru souhlasí s tím, aby pan Novotný reagoval. Na rovinu nevím, o co se jedná, takže nemůžu úplně odpovědět k tomu, co jste se ptal, ale fyzicky my jsme řádově 3 týdny dozadu poslali každému senátorovi materiál doporučeně poštou, který jsme 4 měsíce připravovali. V podstatě je to nějaký souhrn 20leté zkušenosti s obranou vody v České republice a je tam nějaký názor, řeknu, 12 lidí, dost často politiku, kteří zažili to, co jsem zažíval já kolem vody a ví, co se tady děje a dělo, plus nějaká ekonomika, plus nějaké soudy, rozsudky, plus nějaké stanovisko k tomu, jak se chová ministerstvo zemědělství, včetně důkazu, a má to nějakou strukturu. Tu informaci, abychom vám ji mohli poslat, a my jsme ji poslali prosím vás i poslancům a členům vlády, novinářům, plus Evropské komisi, se kterou komunikujeme v podstatě jako já vlastně od roku 2008. A dali jsme, to jsme mohli udělat jenom díky tomu, že jsme požádali lidi, aby se poskládali, protože příprava toho materiálu plus zaslání toho materiálu v prvním dílu řádově 100 000, v druhém dílu, který vám dojde, předpokládám, do 3 týdnů, dalších 100 000. Jedna věc je příprava, druhá věc je zasílání poštovny a tak dále. A díky tomu, že jsme udělali sbírku, na kterou se poskládali lidi, jsme informovali lidi, že jsme vám ty podklady předali, že jsme je předali všem těm přibližně 350 lidem, kteří o té vodě rozhodují, a my jste měli informace a rozhodovali na základě jiných informací, než tady šíří třeba Slovak, jo? Což myslím, že ministr životního prostředí velmi dobře by okomentoval, kdo to vlastně celou dobu těch 20 let řídí ten Slovak. A tím, že jsme to udělali, tak jsme informovali ty lidi, že jsme ty peníze, které nám dali, investovali v nějaké struktuře do těch informací, do toho zaslání, že jsme to předali. A s tím, že jsme informovali o tom, že probíhá dneska toto jednání, kde budeme informováni o nějakém závěru toho petičního výboru, a, nebo pardon, petičního, vím, že se jmenujete, já se omlouvám za tu zkratku,
A vyzvali jsme v podstatě lidi, že pokud chtějí informace od konkrétních lidí, takže se my nevíme, jaké je stanovisko ti konkrétní senátor, se na senátu někdo ptal třeba, protože já jsem ze Severní Moravy, ta problematika, tady vy, tady máte senátora Výchu, který velmi dobře zná problematiku severu. Takže odpověď je taková, že jsme... No rozhodně ne. Náš cíl je dostat k vám informace, abyste rozhodovali ze znalosti věcí, ale samozřejmě na finance jsme museli požádat lidi, kteří nás nějakou formou podporují a ti lidé se samozřejmě ptají. To znamená, jestli vám hromadně předpokládám, že to buď bude akce schválně namířena proti nám a vlastně tím pádem i proti vám, ale rozhodně není nějaká rozesílání nějakých hromadných mailů. My jsme vám dokonce ty materiály ještě ani mailem neposílali. My jsme chtěli, ať je dostanete fakt fyzicky, protože vy senátor Volán řekl, že když si to naštudoval, že to je tak obsáhlý materiál, že to chce čas a že na to ověření bude potřebovat tak měsíc. Jo? Proto nás na rovinu, to je konec. Na závěr jenom řeknu... 45krát mě to přišlo v různých obdobách jenom na můj mail. Co si myslíte o důkazech, které vám Nadační fond Pravda o vodě předal? Jste ochotní podepsat petici Voda je život? Za třetí pomůžete prosadit její realizaci? Předem vám děkuji za vyčerpávající odpověď. Jo, a to je... Že s tím letím nemá nic společného, prosím, tahle debata. Já myslím, že odpověď na otázku pana senátora Chalouka byla. To, že nám váš petiční výbor poslal materiály, to je naprosto v pořádku. Vy jste ještě řekl, pane inženýre, že dostaneme ještě něco. Nicméně naším úkolem dnes zde na výboru je ukončit šetření petice, protože odborné debaty k tomu proběhly. To, jaký obrázek si každý senátor jako laik nebo více zainteresovaný člověk o tom udělá, to je jiná věc. Jinak ty zmíněné maily, o kterých mluví kolega Chaloupek, jsme dostali všichni. Myslím si, že většina je bez čtení mazala, protože byli jako přes kopírák, ale děkujeme za vyjádření, že s tímhletím nemáte jako petiční výbor nic společného. Prosím, velmi stručně, protože není účelem tohoto sezení debatovat a vracet se zpátky k materiálu a k petici, ale prosím. Jenom krátce, když se mě někdo zeptá, jaký je názor vás nebo paní Němcové nebo kohokoliv z vás, já to nevím. Takže já říkám, prosím vás, musíte se zeptat vašeho senátora nejlepší z vašeho obvodu, který prostě k tomu může nějaké stanovisko zaujmout. Já nemůžu mluvit za vás, protože tomu nemám prostě žádnou kompetenci. To je jedna věc a druhá věc, opravdu bych si to nedovolil. To je všechno. Dobře, děkuji. Tak. Takže kolegyně, kolegové, ještě něco k té petici, nikoliv, tak požádám paní senátorku Vítkovou, aby načetla návrh usnesení. 39. usnesení z 8. schůze konané 2. června 2021 k petici Voda je život, senátní tisk číslo 279. Po úvodním slovu předsedy výboru senátora Jiřího Drahoše, informací místopředsedkyně výboru senátorky Jaromíry Vítkové k petici číslo 4/20 Voda je život, senátní tisk číslo 279, která byla předmětem veřejného slyšení výboru dne 11. ledna 2021 a po rozpravě výbor oznamuje organizačnímu výboru senátu, že šetření ve věci petice číslo 4/20 Voda je život, senátní tisk 279 bylo ukončeno. Za druhé doporučuje Senátu Parlamentu České republiky na základě seznámení a projednání petice číslo 4/20 Voda je život na veřejném slyšení výboru dne 11. ledna 2021 s přihlédnutím ke stanoviskům výboru pro územní rozvoj, veřejnou správu a životní prostředí Senátu Parlamentu České republiky v závorce usnesení číslo 10 ze dne 20. ledna 2021, závorka uzavřena,
výboru pro hospodářství, zemědělství a dopravu Senátu parlamentu České republiky v závodce usnesení číslo 24/21 ze dne 20. ledna 2021 závodka uzavřena a stále komise Senátu Voda Sucho usnesení číslo 4/21 přijmout návrh usnesení, který je uveden v příloze číslo 1 tohoto usnesení. Za třetí navrhuje organizačnímu výboru Senátu zařadit na pořad následující schůze Senátu bod dvojtečka petice číslo 4/20 Voda je život. Za čtvrté určuje za osobami zastupujícími petenty, které požívají práv podle paragrafu 142a odstavec 2 jednacího řádu Senátu, jsou mluvčí petičního výboru petice uvedení v příloze číslo 1 usnesení. Za páté doporučuje, aby na projednání na schůzi Senátu byli pozvání zástupci petičního výboru inženýr Radek Novotný a moderátor Michal Chronec, minister zemědělství inženýr Miroslav Toman a minister životního prostředí Richard Brabec, které výbor považuje za petici dotčené a kteří jsou uvedeni v příloze číslo 2 tohoto usnesení. Za šesté určuje zpravodajku výboru pro projednání senátního tisku číslo 279 na schůzi Senátu senátorku Jaromíru Vítkovou. Za sedmé pověřuje předsedu výboru senátora Jiřího Drahuše toto usnesení předložit předsedovi Senátu parlamentu České republiky a organizačnímu výboru Senátu. A nyní je příloha číslo 1. Návrh usnesení Senátu parlamentu České republiky. Senát parlamentu České republiky za prvé bere na vědomí petici číslo 4/20 obsaženou v senátním tisku číslo 279. Za druhé konstatuje, že petice číslo 4/20 Voda je život je nedůvodná. Dále zde následuje příloha číslo 2, seznáma osob, které mají užívat práva podle paragrafu 142a odstavec 2 jednacího řádu Senátu. Petiční výbor, vážený pán inženýr Radek Novotný, a následuje adresa, dále vážený pan doktor Michal Chromec. Následuje ještě seznam fyzických osob a představitelů právnických osob, správních pořadů, orgánů územní samosprávy, jež výbor považuje za dotčené petici, což je pan inženýr Miroslav Tomán, ministr zemědělství České republiky a magistr Richard Brabec, ministr životního prostředí. Ano, děkuji za načtení návrhu usnesení o tomto návrhu. Nyní budeme hlasovat, takže já se ptám členů výboru, kdo je pro toto usnesení. Takže jednomyslně, čili uzavírám projednávání tohoto bodu s tím, že dotčené osoby budou pozvány na plenární zasedání, kde